Ahoj Viktoriáni, příští týden vyjde nová IE 24 a my tady s Bukyčem budeme hádat naše čísla. Tak my jdeme na to. Koukám na to. Počkej, jak to už je první ta? Ty máš zlatou a... Jo, tak to je jasné. Jo. A já začnu, tak já mám takovouhle krásnou kartičku Calbiho, zlatou. A první jsou teda pace, rychlost. Tak kolik budeš mít? Hele, si to. Já si myslím, že bys mohl mít přes 70, že, tak typnu těch 70. Tak je to, je to 64. Jsem tě trošku přecenil. Dobře, no, já zkusím Buchyče, tak Buchyč je určitě rychlejší, což si kluci je určitě všimli, takže si myslím, že Buchyč bude mít tak 76. Třeba to jsi mi dal hodně. Aha, 71, Buchyč. Tak další tady máme shooting. Tak kolik nastřelu, tu občas dálky zkusíš ty. Já bych se držel jako kolem tý 70. No to určitě. Jo. Jo. Už mají víc. Fakt? Já ještě nebudu. Tak já zkusil 72. 64. No tak já tě... špatná karta, ne? Počkej, tak já musím mít to, tak tady ty budou určitě, ty poslední budou. Počkej, tak to si je trošku zmátnul, no? U tebe zase ta střelba určitě... jako hodně dobrá. Ale zase to nepřeženil. Jo. A ne, tak já se budu, že ještě přes 70 u tebe, takže si myslím, že ty budeš mít, no určitě budeš mít těch 76, co jsem říkal. Jo, předtím. Jo, jo, určitě. Zkusím teda, no. 68, Buchyč. To je jaký špatný, nezačí, počkej, tak. Musíme dál, my jsme třetí záležníci definitivně. Jo, tam bude teďka, tady. Teďka budem tady. Je to za minulou sezónu, ne? Nebo... přidávky, teda. Jo, passing. Tak to bude... tohle musí být už přes 70. No, to určitě, jak myslí. Zlatá karta, tak na tomhle to musíš nahnat. Tak tady bude přes 75. Tady zkusím těch 75. 73, no. Byl jsem blízko. My na tom tak stejně, jestli to dáváme, tak... Ty moje, nevím. Trošičku ti uberu, jo? Jo. Bylo to... Já si myslím, že budeš mít... jako 70 budeš mít. Dám ti 70. Přidávku. Děkuju. Ty jo, hezky. 74. Pavlík. Tak to je divný. Pěkně. Zatím mě drčí, dobře. Dobrý, jo. Jdeme dál. Dribbling, no, tak to je nic zas. Tak asi méně než těch 60 třeba to nebude, ne? No to snad ne. Já zkusím 63 dribbling. Ty vole, tak já... jdu na křídlo, ne? 73, tak já jsem úplně mimo. To je jaký... 74 bude mít Pavlík. Zase. Je. Yeah. 75. No skoro hezky. Teďkon defenziva, tak na tom bych to nahnal. Tam ti věřím, zase to nebudu přehánět, dám ti tam 75. No, to by mohlo být, ne? 72. Nejsem spokojený vůbec, začíli. Čili to ne. Myslím si, že budeš mít tak 69. Když to máme, 69, Pavlík. Kaž? Jo, to je nádherný typ. Poprvé, co jsme se trefili. A tady to je teda poslední je fyzická síla. Fyzická síla, jo. To je 70, ne? To bude zase 73, abys to měl vyrovnaný. To je tvůj nejsilnější atribut. 78. 78? Bych ti jako teda tady. No neboj se, jo. Ne, jako, to nejseš samozřejmě, ale 71, Pavlík.
Ježiš, to je nádhera. Vyhrávám něco, nebo? Měli jsme se o něco sadit. Dvakrát se slesky. Takže ty 75 mi nebudeš, když je to stříbrný? Ne, nebudu, no. Já dám ti 74. Já ti dám... Když to jako průměrově samozřejmě nechází. Já ti dám 75. 74, jo? 75 kalvy. Kolik tam je? Jo. Hej. Trefnický se. Tak jak se ti to líbí? Jako začátek byl trošku rozpočítej, ale nakonec to vyšlo celkem dobře, takže jsem celkem spokojený. Jo, já trošku jsem tady zklamanej shooting. To jsem taky myslel. Ze střelby. Trošku, tak mám na čem pracovat do příště. Aby ta karta byla lepší, ale jinak ty ostatní staty si myslím, rychlost asi tak sedí a tady s tím jsem spokojený, akorát ta střelba mě zklamala. Jo, tak jako ty defenzivní věci jsou celkem slušné, no, přes těch 70 tady musíme zapracovat. Ačka, no. Rychlost, to se ještě, ještě doženeš. To už nedáme, takže dobrý, celkem spokojený.